Dobrý den, přátelé! Do konce roku nám zbývá 93 dní a pouze jeden jediný do konce září. To znamená, že dnes je 29. a je čtvrtek. A 29. září má svátek Michal. Jméno Michal se dá charakterizovat jako prosté, které však má své osobité kouzlo, stejně tak i jeho nositel, muž jménem Michal. I s mužem jménem Michal můžete zažít nevšední chvilky. V jednoduchém jménu se skrývají velké hodnoty. Mužské křestní jméno Michal má hebrejský původ. V Bibli se jménem Michael nazýval jeden z apoštolů a jméno se vykládalo jako ten, který je jako Bůh, podobný Bohu a tak dále. Michal je zkráceninou jména Michael. Ženským protějškem je Michala, respektive Michaela. A toto jméno najdete snad ve všech řečech. U nás se jedná podle statistik o třinácté nejoblíbenější jméno, protože jej nosí 117 915 mužů. Tak vše nejlepší, Michalové. A ke jménu Michal se vztahuje velká spousta pranostik, tak za všechny alespoň tři. Padají-li před svatým Michalem žaludy, nastane tuhá zima. Jestli noc před Michalem jasná jest, tedy má veliká zima následovat. A mokro o Michalu, studeno o štědrém dnu. Tak teď se plynule přesuneme k našemu klasickému historickému okénku. V roce 1273 byl zvolen Rudolf Habsburský římským králem. Přemysl Otakar II., který sám o římskou korunu usiloval, nebyl jeho volbě jakožto jeden z kurfištů přítomen a odmítl jeho volbu uznat. roku 1363 v Praze začal kázat německý kněz Konrad Waldhauser, který kritizoval církev za četné špatnosti, Již se dopustili její představitelé a který volal po nápravě duchovního života. V roce 1370 Karel IV. oženil svého syna Václava s Johanou Bavorskou. Šlo o další císařův skvělý politický tah. A pojďme do 20. století. V roce 1922. Benito Mussolini požádal Vatikán o podporu svého programu nově založené fašistické strany. V roce 1939 byla ve Francii vytvořena první československá pěší divize. Stala se základem nové zahraniční armády na západě, která bojovala za svobodu vlasti. A už jsme se dostali do tohoto století. Roku 2005. Byl televizní vysílač a hotel na ještědu prohlášen národní kulturní památkou. A nakonec něco o naší skvělé hospodářské politice. V roce 2015, po více než sto letech společnost Vítkovice Stýl ukončila výrobu oceli v areálu Vítkovických železáren v Ostravě Vítkovicích. Tím máme začátek dnešního monitoru za sebou a ten se může vydat do neklidných mediálních vod. Má na to 55 minut. A jako první je dnes na řadě portál CZ24 News a Jane Kaufman. Šílené lži šílené nacistky Uršuly von der Leyen. Evropa v koncích. Evropská unie právě přišla s novými zásadami, jak zajistit spolehlivé dodávky energií. Mají v úmyslu rozdělit všechny dodavatele podle jejich předpokládané spolehlivosti a úměrně je využívat, jak se vyjádřila velitelka Uršula von der Leyen ve svém současném proslovu. Samozřejmě, že Rusko přijde zařadit mezi ty nespolehlivé, bez ohledu na to, že mají dodávky energie zakázány sankcemi, které na ně Evropská unie sama uvalila. Ursula von der Leyen doufá, že rozstřídění dodavatelů podle jejich spolehlivosti umožní snížení cen za dodaný materiál. Asi taky věří na Mikuláše. Dnešní politikové už jsou tak nestydatí a drzí, že jim nic není stydno, krmí nás naprostými nesmysly a nejspíš si ve své bláhovosti myslí, že jsme tak hloupí, že tomu věříme. Ovšem to rovněž vysvětluje, proč paní Derlajen dosazena byla do ředitelského křesla, ne každý by byl ochoten takové nesmysly říct si na veřejnosti. Chcete vědět, jak snadno rozeznat, když politik lže, když se jeho ústa pohybují. Von der Leyen se rovněž pochlubila, že za jejího vedení se EU podařilo snížit závislost na ruském plynu ze 40% za loňský rok na letošních 9%. Přitom si nevšimla, že plynu je nedostatek, že se všichni hrozí zimy, že EU sama v zoufalství kupuje předražený ruský plyn přes Čínu a že zásoby mizí a protesty narůstají. Tahle dáma, je úplný unikát ignorance. Podle jejího názoru Moskva aktivně manipuluje evropský trh. Asi tím, že ze šesti jejich potřebných turbín jsou čtyři nefunkční, pátá se právě porouchala a Siemens nehodlá provést smluvně zaručené opravy kvůli sankcím, které na Rusko uvehla Evropská unie. Šestá opravená turbína je u Siemence v Milheimu a nemůže být doručena také kvůli sankcím. Výrobci energii dnes čítají neuměrné ceny jen proto, že se předpokládá, že bude energii nedostatek, takže budou prý muset platit přídavnou daň z těchto příjmů. Řekla, že v těchto dobách výtěžky musí být sdíleny a převáděny těm, kteří je potřebují nejvíc. Směšné. Přídavné daně půjdou samozřejmě do kufru EU, ti je zřejmě potřebují nejvíc na podporování pochybných akcí. Na okrádané spotřebitele si nikdo ani nevzpomene. EU chtěla ustanovit strop na ceny plynu a ropy z Ruska. Proč na toho nedají strop na ty, kteří tyto energie v Evropě prodávají? Proč nejsou tyto ceny hlídány? To, že platíme za tyto suroviny dvojnásobek jen proto, že jich možná v budoucnu nebude dost, je dokonalý nesmysl. Zatím jich zřejmě nedostatek není, takže cena by měla být stejná jako vždycky. Nemluvě o tom, že energií může být nejen dostatek, ale i přebytek. Když Evropská unie přestane trucovat a podlézat velkému tyranovi, kdokoliv to je, a začne konečně jednou jednat samostatně a v zájmu svých občanů, pak bude energie nadbytek. Všechno potřebné zařízení na to tady je. Mluvčí ruského ministerstva zahraničí Mária Zacharova se k proslovu Lajenové vyjádřila, že EU přehazuje ze zelené agendy na komunistickou červenou. To jediné, co ještě zbývá pro evropský proletariát všech zemí je spojit se – a pak nastane čas, kdy dojde i k oživení Lenina. No, je možné, že ten čas už zde je. Další lži a nepravdy. Fonderla je nová dále fantazírovala o tom, že ruský finanční systém je před kolapsem. Mnoho mezinárodních firm odtud odešlo, výroba aut poklesla. Aeroflot nemá náhradní součástky pro letadla a vojsko vymontovává čipy z myček na nádobí a z ledniček, aby je mohli použít ve vojenském zařízení. Ruský průmysl je v cárech. To všechno řekla proto, aby mohla dodat, že sankce fungují a proto zůstávají. A přitom je to všechno holý nesmysl. Ruský finanční systém před kolapsem není, čehož důkazem je neustále posilující rubl a snaha nahradit ho zlatem, což je pro západ, který zlato nemá žádné, jako by ho hladili proti srsti. Muammar Kadáfi také chtěl podložit libijskou měnu zlatem a stálo ho to život. Popravdě, Rusové uvítali odchod cizích firm ze země, protože teď je mohou nahradit svými vlastními, což také dělají. McDonald's stále dál pečety stejné hamburgy, jenže pod jiným jménem, stejně tak se vede jiným výrobkům. A to, že nejsou náhradní součástky a firmy vydávají čipy z myček a praček, to je v současné době celosvětový trend. Ten největší výrobce čipů je na Tajvanu a Tajvan má dnes jiné starosti než chrlit elektroniku. Převážná většina dalších výrobců, jako je Intel, Qualcomm, Broadcom, Indivia jsou v Kalifornii a ty mají též své problémy nejen kvůli nedostatku potřebných surovin a zdrojů, ale také kvůli neschopnému komunistickému vedení země, které sabotuje podnikání a uvaluje na celou zemi další a další daně a zákazy. Von der Leyen dále litovala, že neposlouchala hlasy ze střední a východní Evropy, které ji radili investovat do obnovitelných zdrojů energie – Prý dnes Evropě dodává elektrickou energii Ukrajina i přesto, že sami mají potíže. Kde by tak asi Ukrajinci tu energii vzali? Chlubila se, že před pěti lety se EU rozhodla vyrábět celou třetinu baterií přímo na svém území. A opravdu brzy budeme tyto baterie mít, řekla. Brzy? Jak moc brzy? Za kolik dalších let? A kde seženeme zdroje surovin a energie, když všechny pochází z Ruska? A nebo? Loni jsem oznámila zpívala, že Evropa bude vyrábět své vlastní čipy a první gigatovárna na čipy začne být budována v dalších měsících, takže ještě pár let, a třeba budou nějaké ojedinělé čipy. Jak to chce docílit, když dělá všecko pro deindustrializaci? Pak volala. Chci, aby lidé na balkánském západě, na Ukrajině, v Moldavě, Gruzii věděli, že jsou součástí naší rodiny, že jejich budoucnost je v naší unii a naše unie není úplná bez nich. Jinými slovy, západ hledá další zdroje, které vysávat a na kterých parazitit, protože bez nich musí spolehlivě zkrachovat. Také tvrdila, že si Evropa musí dát pozor na to, kdo podporuje školy a průmysl. Podle ní cizí jednotlivci a instituce tím podminovávají evropské hodnoty. Co tyto hodnoty jsou nevysvětlila? Stálo by za toto vědět, snad LGBT? Prý je nutné tyto hodnoty hlídat, aby nemohly být někým ze zahraničí ničeny. Proto je třeba uzákonit přísou kontrolu těchto vlivů, které jsou jedovaté pro naší demokracii. Jednak evropský systém není demokracie, ale je to diktatura boháčů a oligarchů, a za druhé, stejné řeči vedli komunisté. Neustále se obávali vlivu od někud ze zahraničí, který by ohrozil jejich svobodný a volný řád diktatury proletariátu. Jejich vedoucí členové diktatury proletariátu měli vysoké tituly, placená zahraniční studia a zkušenosti ze zahraničí. Po převratu v roce 1989 měli dostatek peněz, aby si mohli koupit nějakou slušnou kapitalistickou produkci. A jak tak von der Leyen řečnila, tak si nikdo ani nevšiml, že se Arménie a Azerbajdžán opět dostali do válečného rozestupu. Azerbajdžán volal po pomoci z Ruska, zatímco Arménie prosila o pomoc Turecko, člena NATO. Jeden válečný konflikt asi nestačí. Světové divadlo musí pokračovat dalším dějstvím. Názor Maďarska je odlišný. Maďarský premiér Viktor Orbán kritizuje politiku EU již několik měsíců. Při setkání vedení jeho Fides strany minulou středu tedy 21. září zdůraznil, že místní potička na Ukrajině se změnila na globální ekonomickou válku, jejíž trvání odhaduje na celý zbytek roku a ještě další rok. Podle něho, kdyby byly sankce proti Rusku odstraněny, ceny energie by byly okamžitě poloviční a inflace by se rovněž zmírnila. Bez sankcí by evropská ekonomie získala dostatek síly na odvrácení blížící se hospodářské krize. Bruselští byrokrati nám ve skutečnosti lhali, když tyto sankce na Rusko uvalili. Řekli, že sankce ublíží Rusku, ne Evropě a jejím lidem. Ale dnes je zjevné, že sankce mnohem více škodí Evropě než Rusku a maďarský časopis Maďar Nemcet jeho slova publikoval. Orbán zdůrazňoval členům vládnoucí strany, že musí dělat vše, co je v jejich silách proto, aby Brusel tyto sankce odvolal nejpozději do konce roku. Rovněž obvinil bruselské byrokraty a Sorošovi neziskovky ze snahy sesadit jeho vládu a na její místo dosadit sociálně liberální demokratickou koaliční stranu Ference Gurčányho. Je kladné, že se premiér Orbán stará o dobro všech ostatních i tam, kde jejich vlastní vlády jejich dobro ignorují. A přitom Maďarsko samo není energetickou krizí v nejmenším ohroženo, jak poznamenal. Evropská unie se mu za nesouhlas s jejich taktikami šílenců a sebevrahů odvděčuje tím, že míní Maďarsko odříznout od 7,5 miliard euro finanční podpory prý kvůli korupci. Na jejich obranu se vyjádřil polský premiér Mateusz Moravěcky, že bude oponovat všem EU zákonným sankcím v uvozovkách zákonným proti svým vyšegrádským spojencům. Maďarsko mělo více střetů s Evropskou unii, která se již dnes s největší pravděpodobností mstí. Maďaři nesouhlasili se sňatky osob sejného pohlaví, odmítli uplatnit transgenderové zásady a také odmítli nezákonnou migraci. Nemluvě o tom, že nepodporují sankce proti Rusku a jsou proti posílání zbraní Ukrajině. Prostě se chovají normálně a to dnešní potřeštěný svět nechápe. Senátor proti sankcím Americký senátor Rand Paul, syn člena amerického kongresu Ron Paula, se diví, jak je možné, že v roce 2022, po všech ekonomických úspěších v historii, stojí Evropa před zimou, která má stejné podmínky jako v dobách středověkého temna. Sankce byly vždy propagovány těmi, kteří je považovali za méně ničivé než války, ale ve skutečnosti sankce jsou válečný útok. Evropské sankce proti Rusku budou pravděpodobně v historických knihách zaznamenány jako skvělý příklad toho, jak neočekávané následky mohou sankce mít. Ne, že by něco takového bylo potřeba. Už dříve v historii sankce, které Napoleon Bonaparte uvolil na Británii, jsou toho velmi dobrá ukázka. Tyto sankce nejenže Británii posílili, udělali z ní světovou velmoc za to Evropu málem zničili a velice ochudili. Stejně tak se děje dnes s Ruskem. Obdobně jako dříve Anglie, když současná odbytiště vyschla, obrátili se jinam a prosperují dál, možná ještě lépe, zatímco původní obchodní partneři chátrají na pokraji chudoby. Evropany čeká krutá zima a ekonomický kolaps a to všechno kvůli falešné víře v evropského vedení v to, že sankce nic nestojí a dokážou donutit jiné země, aby dělali to, co se od nich chce. Nic nemůže být dál od pravdy. Sankce zabíjí a v tomto případě budou zabíjet nás. Jaké je řešení? Určitě by pomohlo, kdyby ti, kteří mají vliv, donutili Evropskou unii nazývat lopatu lopatou a ne bájit o vesmírné lodi. Jinými slovy, Kdyby tihle slepci začali vidět situaci správně a pochopili, co jejich země čeká. Tito lidé rozhodně nejsou ti, kteří by měli vládnout komukoli, snad ani jejich vlastním rodinám ne. Jenže něco takového je těžké docílit. Je nemožné probudit člověka, který předstírá, že spí. A nebo, jak říká španělské přísloví, můžete koně přivést k vodě, ale nemůžete ho donutit pít. Druhá možnost, kterou my, malí lidé, máme, jsou ještě pořád soudy. Ti, kteří nemají dost peněz na zaplacení účtu za energie, by měli soudit vlády, soudit Evropskou unii, soudit kde koho mohou. Ať už sami, nebo spojení do skupin, by měli soudně vymáhat nápravu, rozdíl v ceně, zlepšení situace a nebo odstoupení neschopné či záškodnické vlády. Není ale radno soudit například vládu samotnou nebo ministerstvo. Vláda se změní a jiná vláda stížnost neuzná. Ministerstvo získá nové vedení nebo zanikne a je po soudu. Proto je třeba soudit jednotlivé osoby. Například premiér Fiala to je skvělý cíl takových soudů. To nevadí, že jeho výmluva je, že zmíněný zákon nepodepsal. On je ten, který o něm určitě věděl, a jestliže nezabránil jeho vydání, pak je automaticky vinen. A když o novém zákonu nevěděl, pak je stejně vinen, protože neví a nesleduje, co jeho vlastní vláda dělá. Stejně tak členové české vlády jsou zjistitelní a každý z nich má na internetu uvedeny zákony, pro které volil. A pak je zde skvělý téč a to je paní Lajenová sama a všichni bruselští byrokrati. Jejich jména je snadné zjistit, sami se k tomu nabízejí svými proslovy po celé Evropě. Cítí se velice důležití a mají právo rozhodovat o osudech lidí, tak ať toto právo správně využívají. V dřívějších dobách, které byly považovány za doby temna, by byli politikové, kteří by své země uvehli do takových nesnází, za svoji neschopnost nebo proradnost pranířování a možná i popraveni. Byl by to spravedlivý trest. Dnes si tito politikové postupně zavedli mnohem mírnější zákony a předpisy. Ne kvůli nám, ale sami kvůli sobě. Dobře vědí, že nedělají tu práci, kterou by dělat měli že necítí s národem, který je zvolil, že často celý národ milionů lidí zradí za účelem zisku nebo kvůli pokračování své vlastní výnosné politické činnosti. Proto by měli platit současným platidlem, a to jsou soudy a vězení. A co dál? Pokud z 24 uveřejnil článek Larryho Johnsona, Odtehne se Evropa od Spojených států? Dostal jsem skvělé otázky od německého čtenáře, který je shodou okolností také novinář. Ptal se, jaký by byl způsob a jaké by byly praktické důsledky, kdyby se Evropa obecně a Německo zvláště rozešli ze Spojenými státy, aby našli evropský mírový a hospodářský rámec, včetně Ruska? Zbabělé patolízelství, které Německo, Francie a Velká Británie předvedly ve svém vášnivém přijetí americké konfrontace s Ruskem, je nyní na hranici života. Navzdory pokračujícím bombastickým hrozbám, že budou Ukrajinu vyzbrojovat, dokud se Rusko nezhroutí, ekonomická realita na Evropany dopadá jako ledová sprcha z hasičské hadice. Prudká inflace, Zejména v energetickém sektoru nutí továrny a podniky zavírat provozy. Začala deindustrializace Evropy, zejména Německa a Spojeného království. Německé ocelárny se zavírají, německé pekárny se snaží přijít na to, jak zaplatit prudce rostoucí účty za energie a přitom ještě vyrábět chleba a preclíky. A německý výrobce toaletního papíru HAKL GmbH požádal o insolvenční řízení v samozprávě. Pokud nemáte bidet nebo kbelík plný písku, je pro vás toaletní papír nezbytností. Inflační spirála může vést k tomu, že jednou bude levnější utřít si zadek 100 eurovou bankovkou než třemi listy HAKL. Ekonomická situace v každé z těchto zemí tedy vytvoří obrovský domácí tlak na příslušné evropské vlády, které v současnosti fandí Ukrajině a nadávají na Rusko, aby přehodnotili svou politiku. Válka mezi Ruskem a Ukrajinou již vytvořila mezi členy EU značné trhliny, přičemž Maďarsko odmítá uvalit na Rusko další sankce. Studení a hladoví voliči budou stále více rozhořčeni tím, že posílají miliony dolarů na Ukrajinu, zatímco nouze se násobí od Berlína po Londýn. Rozkol mezi Evropou a Ruskem je obrovský. Rusko nemá náladu odpouštět urážky vrhané na vše ruské krádeže ruských finančních zdrojů a napomáhání Evropě k teroristickým útokům na brzy nově ruské občany v Chersonské, Záporovské, Doněcké a Luhanské oblasti. Rusko má v rukou rozhodující trumf. Může zapnout tok plynu a ropy, které jsou nezbytné pro obnovení výroby a vytápění domácností v Evropě. Nemyslím si však, že tak Rusko učiní bez protislužby. Co by to mohlo být? Co třeba rozchod Evropy s NATO? Nebo jednodušeji řečeno rozpad NATO? Až dosud Evropa věřila bludu, že Rusko nemůže ekonomicky fungovat bez evropského trhu. Posledních šest měsíců ruské speciální vojenské operace ukázalo, že opak je pravdou. Bez klíčových ruských zdrojů je Evropa mrtvou ekonomikou, která kráčí nahá do mrazivé zimy. Euro versus dolar. Dvěma největšími obchodními partnery Evropy jsou Čína a Spojené státy. Evropa má s Čínou obchodní deficit. Pokud bude Čína požadovat platby v dolarech, nikoli v eurech, pak se inflační tlak na Evropu bude stupňovat. Proč? Protože hodnota amerického dolaru v porovnání s eurem a britskou librou šterlinků prudce vzrostla. Budou muset vydávat více eur na nákup dolarů, což znamená, že se schodek obchodní bilance s Čínou pravděpodobně prohloubí. Situace ve Spojených státech je opačná. Spojené státy mají deficit vůči Evropě, která má naopak přebytek. Tento přebytek zmizí, nebo se při nejmenším dramaticky zmenší. Schopnost Německa vyvážet výrobky do Spojených států se oslabí kvůli ceně dolaru a kvůli tomu, že evropské továrny budou zavírat nebo omezovat výrobu. Pokud nedojde k zázračnému obětu, to jest inflace zmizí a energetická krize se rozpílí, bude situace v Evropě ještě horší. Historie podobných hospodářských otřesů je plná mrtvol politiků, kteří trvali na prosazování politiky, jež poškodila jejich voliče. Neúspěch Německé výmarské republiky připravil půdu pro nástup Adolfa Hitlera k moci. Netvrdím, že na nás čeká nový Hitler, ale věřím, že moc, kterou nyní mají zelení v celé Evropě, bude omezena nebo dokonce vyhasne. Spojené státy čelí vlastní hrozící hospodářské katastrofě. Propad akciového trhu, který od začátku roku poklesl o více než 20%, bude pravděpodobně pokračovat. Bez ohledu na to, že Bidenova administrativa tvrdošíně trvá na tom, že žádná recese neexistuje, příznaky recese narůstají, zejména na trhu s bydlením. Zhoršující se ekonomická situace však zatím není dostatečná k tomu, aby vyvolala potřebný politický tlak mezi propagandistickými americkými voliči, kteří by ustoupili od posílání miliard na Ukrajinu. Velký šok v podobě stagflace nebo zhroucení ukrajinské armády by však mohl tento kalkul změnit. Spojené státy a Evropa hrají s Ruskem pokr s vysokými sázkami vsadili všechny své žetony na to, že Ukrajina buď Rusko porazí nebo ho donutí zasednout k jednacímu stolu a Putin se s v ruce bude plazit po břiše před západními pány a prosit o úlevu. To je šílené. Ale existuje mnoho politiků a znalců obývajících temná zákoutí Washingtonu, kteří této fantazii horlivě věří. Rusko nehraje poker. Rusko hraje šachy a hraje je dobře. Rozvíjející se obchodní a vojenské vztahy Ruska s Čínou, Iránem, Indií a Pakistánem, Saudskou Arábií a Brazílií Putinovu pozici posilují, nikoli oslabují. Případný kolaps Ukrajiny v důsledku rozvrácené ekonomiky a nebo porážek na bojišti bude pro NATO a potažmo i pro Evropu více než černým puntíkem. Pravděpodobně by to zničilo smysl existence NATO, to zase položí základy pro zblížení s Ruskem bez spojených států. Éra kolosu spojených států se blíží ke konci. Stejček sám už nebude mít na vodítku smečku vyukaných evropských Yorkshirů, pudlů a jezevčíků. Myslím, že stojíme na prahu nového multipolárního mezinárodního řádu, který konečně rozbije dědictví evropského kolonialismu a amerického imperialismu. Jak moudře poznamenal Garland Nixon, generál Zima je na postupu. A teď něco z Německa. Mám před sebou slovenský portál o Zoznam. A v něm se skví titulek, Německý Fier Scholz odjel z dvoudenní cesty do Perského zálivu s dlouhým nosem. Ze Spojených Arabských Emirátů zajistil pro Německo až jeden tanker LNG. Poté, co Rusko odstavilo svůj hlavní plynovod Nord Stream 1 do Evropy, má pro Německo zásadní význam zajištění dalších dodávek plynu. Německý kancléř Olaf Scholz během své doudenní cesty po Perském zálivu zajistil pouze jednu dodávku z zemního plynu LNG ze Spojených Arabských Emirátů. A nezávazně se dohodl na dalších dodávkách. Největší evropská ekonomika se mezitím snaží nahradit dodávky plynu z Ruska. Taser informuje na základě zprávy agentury Bloomberg. Náklad o objemu 137 tisíc kubíků dodála společnost Abu Dhabi National Oil Company německé společnosti RWE na přelomu roku. Společnost Abu Dhabi National rovněž podepsala memorandum o porozumění na jehož základě bude v příštím roce realizovat další dodávky. Návštěva Kataru však Německu nepřinesla žádné okamžité nabídky. Podle dohody se společností Abu Dhabi bude LNG dodáván do plovoucího terminálu společnosti RVE v Brunsbeatlu u Hamburgu již koncem prosince. Německo zřizuje plovoucí terminály pro dovoz LNG a očekává, že některé z nich budou připraveny již tuto zimu. Společnost Abu Dhabi rovněž uzavřela dohodu s německým distributorem paliv Wilhelm Hoyern GmbH Company, aby jí v roce 2023 dodávala až 250 tisíc tun nafty měsíčně, uvedla státní tisková agentura SAE VAM. V září uskutečnila energetická společnost přímou dodávku nafty do Německa. Zajištění dalších dodávek plynu je pro Německo klíčové poté, co Rusko odstavilo svůj hlavní plynovod do Evropy Nord Stream 1. Němečí představitelé se stále více obávají nedostatku a přídělu potravin v letošní zimě a ekonomika se propadá do recese. Dohoda se Spojenými Arabskými Emiráty oznábená v neděli, to je 25. září, ukazuje – jak obtížné bude pro Berlín získat v nejbližší době více plynu. Musíme zajistit, aby koalice pro skapálněný zemní plyn ve světě pokročila do bodu, kdy bude možné uspokojit vysokou poptávku, řekl Scholz v Abu Zabí. Kancléř se vyjádřil den po své návštěvě Saudské Arábie, kde jednal s korunním princem Muhamadem byl salmánem o budoucí spolupráci a dovozu vodíku. Ze Spojených Arabských Emirátů Scholz v neděli odcestoval do Kataru, kde by měl s emírem šejkem Hamádem bin Khalifou al Thani projednat dlouhodobé plány na dodávky plynu a vodíku. Německo a Katar již několik měsíců jednají o dodávkách LNG, přičemž Německo se zdráhá zavázat se k dlouhodobým kontraktům na LNG za rekordní ceny. Scholz vydal po schůzce v Kataru prohlášení, v němž se o žádných dohodách o dodávkách nezmiňuje. Katarské ministerstvo energetiky v sobotu, to je z 24. září, uvedlo, že jednání s RVE a UNIPSE o dlouhodobých smlouvách na LNG pokračují. Politnavigátor Net uveřejnil článek, kdy Sergej Aksionov říká, bude brzy oznámena protiteroristická operace až do úplné kapitulace Kijeva. Nový status území Záporoží, Chersonské oblasti a republik Donbasu po referendu přeformátuje speciální vojenskou operaci na protiteroristickou operaci. Takovou předpověď vyslovil šéf Krymu Sergej Aksionov. Určitý bod, ze kterého není návratu, brzy bude překročen – Získání nového statutu pro osvobozená území ukončí nejistotu, stanou se plnohodnotnými subjekty Ruské federace. Ve skutečnosti už nebudeme provádět vojenskou speciální operaci, ale protiteroristickou operaci na našich územích, poznamenal Aksionov. Dříve jsme bojovali za naše lidi, teď budeme bojovat za naší zemi. Podle hlavy Krymu je jakákoliv mírová dohoda s Ukrajinou v současných podmínkách pouze mezistupňovou etapou. Ať už po speciální vojenské operaci zůstane jakákoliv část území pod kontrolou kieského režimu, budou se snažit posílit tuto část souladu s nejnovějšími standardy NATO, dovést tam zbraně, a to až po zbraně jaderné. Už jsem řekl, že bez ohledu na to, jaká část území zůstane po speciální vojenské operaci pod kontrolou ukrajinských úřadů, ukrajinského režimu, chápete, že se pokusí toto území proměnit v Mordor. Posílí jej pomocí nejnovějších technologií NATO, vyzbrojí včetně jaderných zbraní. Z tohoto území budou provádět sabotážní teroristické útoky na území osvobozených regionů, zdůraznil Aksionov. Podle jeho slov musí být vše připraveno k plné bezpodmínečné kapitulaci za podmínek Ruské federace. Ať už by mírová dohoda obsahovala jakékoliv podmínky, pokud byla nějaká plánována, chápeme, že je to stále mezistupňová etapa a naši nepřátelé se nezastaví, budou pokračovat. Proto je podle mého názoru nutné okamžitě přijmout vyčerpávající variantu dojít až do konce. Mám na mysli naprostou bezpodmínečnou kapitulaci ukrajinských úřadů. Zrnul šéf Krimu. Slovenský portál Badatelnet zpracoval článek doktora Vernona Kolmena, který uveřejnil na Expose news.com Předpovědi pro nadcházející temnou zimu co můžeme a nemůžeme očekávat. Smrt britské královny Alžběty II. poskytla zaprodaným politikům a médiím skvělou příležitost, jak odvést pozornost veřejnosti a pohřbí špatné zprávy. To však není náš případ. V tomto článku vám přinášíme dvanáct předpovědí o tom, co pravděpodobně uvidíme a neuvidíme v několika následujících měsících nadcházející zimy. Předpověď číslo jedna Vlády budou i nadále utrácet peníze jako děti na pouti. Vláda Spojeného království plánuje utratit několik set miliard liber za neuvážené energetické dotace a zároveň snížit daně. Je to podobné, jako když se člověk vzdá práce, koupí si Rolls-Royce a odjede do Jižní Francie koupit si vilu. Zvyšování výdajů při současném snižování příjmů povede přímo k obrovskému státnímu dluhu, vysokým úrokovým sazbám a pozdějšímu rujnujícímu zdanění a hyperinflaci. A k obrovské míře chudoby, a to i ve středních vrstvách. Úrokové sazby hypoték se zvýší a ceny nemovitostí klesnou, podniky zkrachují navzdory dalším státním dávkám, a nezaměstnanost vzroste. Už teď je mnohem vyšší, než se připouští, protože studenti se nepočítají stejně jako jeden nebo dva miliony lidí trpících imaginární nemocí zvanou dlouhý COVID. Libra se bude dále přibližovat paritě s eurem a dokonce i s americkým dolarem. Tím se zvýší náklady na dovoz, například ropy a potravin, a inflace se dále zvýší. Ve zbytku Evropské unie, včetně České republiky a Slovenska, bude situace velmi podobná. Předpověď číslo dvě. Dojde k velkým záplavám. Na vině bude globální oteplování. Nikdo se nezmíní o tom, že domy byly postaveny v záplavových oblastech a řeky byly záměrně zablokovány. Pravidelné každoroční záplavy jsou nevyhnutelné a nemají nic společného s bajným globálním oteplováním. Předpověď číslo 3 Paradoxně se bude mluvit také o suchu. Již léta nebyly vybudovány žádné nové nádrže a přesto populace v posledních letech masivně vzrostla. Nedostatek vody je nevyhnutelný. V Evropě a ve Spojeném království došlo k rychlému nárůstu počtu obyvatel v důsledku masivního, programovaného, legálního i nelegálního přistěhovalectví. Předpověď číslo čtyři. Kanalizační systémy nebudou schopny se s tím vypořádat. Kanalizace byla z velké části vybudována v 19. století. Kanalizační systémy a stoky opět nebyly rozšířeny tak, aby odpovídali růstu počtu obyvatel. Nevyčištěné odpadní vody budou pravidelně vypouštěny do řek a moří. Předpověď pátá. V letech 2022 až 2023 bude počet zemřelých mnohem vyšší než obvykle a mnohem vyšší než v letech 2020 a 2021. Nadměrný počet úmrtí bude připisován metaloindům a jiným infekcím, ačkoliv každý, kdo má alespoň trochu mozkové tkáně, ví, že tato úmrtí jsou pozůstatkem nesmyslných a nebezpečných výluk, současné energetické krize, selhání zdravotnictví, nedostupnosti praktických lékařů a úmrtí způsobených zbytečnými a toxickými šmakuládami COVID-19. Špatné stravovací návyky vyplývající z chudoby vedou k dlouhodobým nemocem a vyššímu počtu úmrtí. Šíří se nové infekce a nové šmakulády. Předpověď šestá. Bude se konat mnoho demonstrací a stávek. Pokud se zaměstnancům výrazně zvýší mzdy, bude to znamenat další zvýšení inflace. To způsobí nárůst míry chudoby mezi těmi, kteří nejsou členy silných odborů. Nejvíce budou trpět chudí, nemocní a starší lidé. Rostoucí inflace přispěje k hluboké hospodářské recesi, která bude trvat několik let. Přesně to spiklenci zorganizovali. Předpověď sedmá. Vánoce nebudou města a obchody slavit nijak okázale. Na vině bude energetická krize, ale ve skutečnosti spiklenci již dlouho plánují zrušení Vánoc, protože chtějí zlikvidovat tradiční náboženství a místo nich zavést náhradní náboženství, jako je chryslám, směs křesťanství a islámu, oblíbené náboženství válečného zločince Tonyho Blaira. Předpověď 8. Válka na Ukrajině bude i nadále hlavní příčinou hladu a smrti na celém světě. Domnívám se, že tato globalisty zinscenovaná válka povede k pětistům milionům mrtvých jen v Ázii a Africe. Vlády kolektivního západu se zavázaly vydávat nekonečné miliardy na udržení války. Předpověď devátá Všude porostou ceny a kvalita zboží a služeb se bude snižovat – Protože firmy budou bojovat o udržení se na trhu. Předpověď desátá. Kriminalita a násilí se masivně zvýší, protože miliony lidí se budou potýkat s obrovským nárůstem životních nákladů. Předpověď jedenáctá. Státní dohled nad používáním hotovosti se bude nadále zvyšovat. Stále více obchodů bude hotovost odmítat, banky sníží počet bankomatů a budou kontrolovat distribuci a používání hotovosti. To se plánuje již několik let. Předpověď 12. Většina elektřiny v Evropě se vyrábí z fosilních paliv, například z plynu. Vzhledem k absurdní politice zelené agendy budou ceny plynu i elektřiny nadále růst. Absurdní finanční sankce proti Rusku vedly k poklesu dodávek ropy a plynu do Evropy. Komunální služby zkrachují a budou potřebovat státní dotace, což dále zvýší státní dluh. Závěr. Netvrdil jsem, že mé předpovědi budou veselým čtením. Věřím však, že se tyto věci stanou v nadcházejících zimních měsících. Nic z toho není výsledkem neschopnosti a nic z toho není náhodné. Všechno se děje záměrně. Vše špatné, co ničí náš svět, je záměrné. To vše je součástí velkého resetu. A my jsme v pokročilé fázi. Byli bychom v menším nebezpečí, kdyby nám vládla vláda složená z ministrů Hitlera, Stalina, Mussoliniho, Kadáfího, Atili Huna, Čingischána a Idi Amina. Raději budu čelit tomuto vražednému spolku než globálnímu spiknutí, které vymysleli a řídí Schwab, Gates, Rothschildové, válečný zločinec Tony Blair a různí Bilderbergové. Jak vám stále připomínám, nevěřte vládě, vyhýbejte se masmédiím a bojujte proti lžím. A nezapomeňte, že v tom nejste sami. Vždy, když čtu podobné zprávy, jako je ta, která bude následovat, tak si vzpomenu na velice čistou, průzračně křišťálově čistou politiku spojených států, jako je například výbuch křižníku Main v Havaně a válka spojených států se Španělskem, potopení výletní lodi Lusitania a vstup USA do první světové války, Tonkinský záliv a válka ve Větnamu, spadlá New Yorkská dvojčata, biologické zbraně v Iráku, které podle USA ohrožovaly svět, ale neexistovaly, a biologické laboratoře na Ukrajině, které podle američanů neexistovaly, leč poté, co byla zahájena tamo válka, bylo jich na světě náhle několik desítek. A tak bych mohl pokračovat do konce dnešního monitoru. Také či pojďme na samotný avizovaný článek z Pokecu 24. Americké křižníky spěšně opouštějí místa výbuchů plynovodů Nord Stream 1 a Nord Stream 2. Německo mělo vyhlásit válku s Pleným státům nebo Velké Británii. Na trasách plynovodů Nord Stream 1 a Nord Stream 2 švédští seismologové zaregistrovali dva výbuchy, ke kterým došlo 26. září. Souřadnice výbuchů se shodují z oblastí, kde stále dochází k úniku plynu. Připomeňme, že první únik v pondělí večer byl detekován na Nord Stream 2 poblíž Dánského ostrova Bornholm a poté byly zjištěny dva úniky na Nord Stream 1. Seismologové z Upsalské univerzity ve Švédsku dospěli k závěru, že k incidentům úniku plynu na plynovodech Nord Stream 1 a Nord Stream 2 došlo v důsledku výbuchu nikoli zemětřesení nebo sesuvů půdy. Informuje o tom agentura Reuters. Experti došli k závěru, že k výbuchům, které nehody způsobili, došlo pod vodou. Druhý výbuch přitom odpovídá 100 kg dynamitu. Americké křižníky spěšně opouštějí místa výbuchů plynovodů Nord Stream 1 a Nord Stream 2. Je pozoruhodné, že počátkem srpna německá média informovala o aktivitě lodí amerického námořnictva v oblasti, kde nyní došlo k mimořádné události na potrubí. Navíc těsně u ostrova Bornholm američané vypnuli automatické identifikační systémy lodí. Právě tam, na severovýchodě ostrova, byl včera zaznamenán pokles tlaku na potrubí doprovázený únikem plynu. A dnes hlásili, že splnili své úkoly v Balckém moři a opustili oblast. Co se stalo? Americké lodě oznámili dokončení prací v oblasti předpokládané sabotáže na plynovodech. Expediční oddíl lodí amerického námořnictva vedený útočnou lodí USS Kearsarge dnes dokončil úkoly v Balckém moři a byl viděn u dalších balckých průlivů v Severním moři. Nyní se nachází 30 kilometrů od místa předpokládané sabotáže na plynovodu Nord Stream 1 a asi 50 kilometrů od plynovodu Nord Stream 2. Komentáře jsou zbytečné. Před očima se nám odvíjí další, již třetí v řadě, grandiozní pokus vymazat Německo z povrchu zemského, zničit ho jako politického a samozřejmě jako ekonomického konkurenta. Říká Konstantin Dolgov. Zvláštní zpravodaj Alexander Sargin se zeptal ekonoma a publicisty Michaila Chazina na to, co se stalo v temných vodách Baltu. Michaila Leonoviči v souvislosti s nedávným pohybem Spojených států ve stejné oblasti mě trápí neurčité pochybnosti. Jaké mohou být pochybnosti, když je to jasné i Ješkovi? Docházelo k manévrům zemím NATO, byla tam sabotážní skupina, vždyť to vše je jasně vidět, Dá se samozřejmě říci, že je to konspirační verze, ale přesto tohle je přesně ten případ, kdy je vše šité bílou nití. Navíc nikdo jiný tam prostě být nemohl. To znamená, že to mohly být pouze Spojené státy americké, které tím vyjádřili svůj postoj k Německu. To znamená, že především je to výhodné pro Spojené státy? Ne, v první řadě je to výhodné pro Velkou Británii. Ach ano, o tom se nediskutuje. Angličanka tradičně sere a po staletí jinak existovat nemůže. Faktem je, že USA chtějí tok kapitálu z Německa, respektive z Evropské unie, aby tekl k ním, chtějí ho pro sebe a pro Velkou Británii. Je nesmírně důležité zničit Evropskou unii. To znamená, že Britové mají složitější a rozsáhlejší úkol než Spojené státy. I když tato událost spojená s explozí potrubí je samozřejmě naprosto bezprecedentní, ale trhy na ní ni nijak nereagovaly. A jak mohou reagovat? Když tam nebyl plyn, je to tak. Trhy by reagovaly, kdyby Německo řeklo, no budiš, umožňujeme spuštění plynovodu Nord Stream 2? Ale dnešní Němci samozřejmě nic takového říct nemohou. Jaká je naše pozice? Tiskový tajemník prezidenta Ruské federace Dmitry Peskov dnes řekl, že nyní nelze vyloučit žádnou variantu, včetně možnosti sabotáže. No, jaký je náš postoj? Peskov řekl, že jde skutečně o bezprecedentní situaci, která vyžaduje naléhavé vyšetření a že jsme mimořádně znepokojeni. Ale myslím si, že kdyby Německo bylo suverénní velmocí, tak by mělo vyhlásit válku Spojeným státům nebo Velké Británii, nebo v nejhorším případě podminovat nějaký plynovod, který čerpá plyn přes Severní moře do téže Velké Británie ale Německo dnes není suverénní země. Takže to prostě spolkne. Německo spolknulo od poslech Merklové, Scholz toho bude muset spolikat víc. A na závěr přidám jen malé vysvětlení pro formulaci Angličanka tradičně sere a postalití jinak existovat nemůže. V 19. století se v Rusku často používal výraz angličanka sere, a to nejenom hovorově, ale i v tisku. Tento výraz označoval pravidelné protiruské intriky a výpady ze strany Británie. A používá se i dnes, protože je i po staletích stále aktuální. A co dál? Že by už začal pomalý rozklad kéž by tomu tak bylo. Echo 24 napsalo, že senátor Hraba ukončil členství ve stan. Iž jsou piráčtější než piráti. Tak se na to podívejme. Senátor Zdeněk Hraba ukončil v úterý členství ve stan. Patřil k nejvýraznějším tvářím starostů a nezávislých v horní komoře. Jak uvádí, s hnutím se rozešel kvůli aktivistické politice – která se podle něj mezi starosty začala prosazovat kvůli spolupráci s koaličními piráty. Senátor Hraba ujistil, že nechystá přestup do žádné jiné strany ani hnutí. Své rozhodnutí Hraba oznámil na Twitteru. Ukončuji členství ve stan, velmi jsem v posledních měsících zvažoval, zda má smysl zůstat členem hnutí, se kterým spolupracuji od roku 2016 v různých formách, napsal Hraba. Hnutí stan se posunulo od pragmatické politiky pro normální lidi, kteří mají rádi a preferují svůj suverénní stát, svůj národ, svůj domov, svou rodinu, značně k prosazování postojů a názorů v podstatě opačných, k aktivistické politice, dodal Hraba. Příkon stan k novému stylu politiky podle něj souvisí také se spoluprací s Piráty, s nimiž starostové utvořili koalici před sněmovními volbami. A některé viditelné tváře pak začaly být piráčtější než sami piráti, tvrdí hraba. S hnutím stan se rozchází také proto, že nechce dál nést odpovědnost za přešlapy hnutí. Ve svém vyjádření nebyl konkrétnější, ale stan v poslední době čelil kauze dozimetr, kvůli níž opustilo funkce několik předních členů hnutí, Hnutí také ukázalo, že své kroky a sporná rozhodnutí nedokáže a vlastně ani nemůže věrohodně vysvětlit, uvedl senátor. Stěžoval si také na blíže neurčené útoky z poslední doby, které mířily proti němu. Ve svém vyjádření ujistil, že nechystá přestup do jiné strany. A na řadě je poslední příspěvek. Zítra je neblahé výročí Mnichova, které je čím dál více potřeba díky tomu, co se u nás děje, připomínat, takže následný příspěvek Karla Petříka, uveřejněný v prvních zprávách, ale i jinde, je jen takovým malým střípkem do této mozaiky. Titulek: Náš starý a nový Mnichov. Téměř 55 voličů naší země nezvedlo svůj zadek a nepřišlo k volbám. To je náš nový současný míchov. Tito lidé na žádné náměstí protestovat nepůjdou. Voliči, kteří k urnám přišli, v podstatě potvrdili odhodlání pokračovat s Fialou nebo Babišem na cestě do ekonomické záhuby. Němci dnes nepotřebují armádu ani vůdce. Národ Husa a Žižky degeneroval od roku 1938 do dneška v národ Háchy a Moravce. Za posledních 30 roků si na západ, tedy vlastně Německo, uhnětlo k obrazu svému. Z aspirantů na evropanství si v nás vychovali spotřebitele, služebníky a aniž jsme si toho pořádně všimli, skoupili u nás vše, co za něco stálo a zničili to, co jim konkurovalo. Jen prostoduchý snílek se může domnívat, že dnes jsou zájmy Francie, Británie a Německa k naší zemi jiné než v roce 1938. Tenkrát jsme k obraně zmobilizovali cirka milion 300 tisíc mužů, odhodlaných bránit svou vlast v deseti tisících malých a cirka 250 větších pevnostech. Kvalitní zbraně, velmi dobrá úroveň vycvičenosti vojska a velitelů, ale především vůle bránit svou zem, nám 39.1938 rozhodně nechyběly. Dnes nás ruinují země západu v dojemné schodě dosahují svých cílů, aniž by potřebovali tanky, a bez jediného výstřelu na hranici ovládají naši vládu, naše podniky a u velké části populace také myšlení, jak prokázali v sobotu skončené volby. Snad až strádání probudí odpor a zoufalé odhodlání se vzepřít. Ženy táhnoucí v roce 1789 z Paříže na Versailles nehnala touha po volnosti, rovnosti a bratrství, ale hlad. K tomu je ovšem ještě daleko, ale doba, kdy nás ceny energií a nové daně připraví o naše byty a domy, je na dohled. Vláda si oddechla. Nějaké schromáždění nespokojenců na náměstích tomu se smějí už teď. 39. si svůj nečekaný triumf jistě oslaví. A jsme na konci. Dnešní monitor doplul do přístavu. Takže mi už zbývá jen říci, od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi do pondělí loučí, ovšem dáli bůh a cenzor, Ivan Votava. Naschledanou.